Otevři dveře. Tak pojďte dál, no. Pojď na světlo. On se bojí. Šany, víc rozsvít, máš? Tady to vemte do pytle, on zlobí. Nebo furt papa, on hodně papa. Ahoj, Mimi. Budeš hodnej. Já, Bibi! Neboj. Podívej se, jo. Zvažuje Amálka. Budeš hodnej. Budeš hodnej. Hej, ještě jeden, Páťa, ne? Pavo, běž dozadu, běžte. Vem to taky do pytle. Kde je ten zlobivej kluk? Ja. Kam se schoval? Je tady někde, ale slyš tady je. Ale kde tady slyším? Hej, Šany, on tam není? A co se děje? Bojíš? Kde Páťa? Ještě tam mají. Kde je Paťoče? Já nevím. Paťo? Já už ho vidím. Tam voláme. On je pod tím, jo? On je pod tím? Tady je, hej, pojď ven! Dělej! Ano, převeďte, pojďte z koule! Pojď, neboj se. Pojď. Budeš zlobit. Ticho, jo? To byl zádu ten schovaný, to znovu. Budeš jíst? Budeš jíst maso? Co? Maso. Nejí maso. Zaspívej. Zaspívej písničku! No tak pojď si sedí a zaspívej. To pojď, neboj se, pojď. Hej, Neboj. vemte sekiru a uřízte mu ruce. A kýbl budete a nůž. Čete, podřízni ho. Podřízni ho. Ty máš dobré. A ty máš hrubu někde dole na tady, ne? Ještě jdeme nahoru. Ne, tady už mají. A ono teďka volá ten. Ještě dole. Bez taky ne. Nahoru. Jo. A zase bude papat. Tady máte každý kuci, jo? Ještě, jo? Ty jsi Davida malinký.